sprchovat ten skok. Já to teď jenom zkouším, aby on věděl, co má dělat. Pak si ho pošoupnu tomu druhému disku a tam si odměřím skok, jo. Aby si věděla, kdy ty máš vyhazovat ten disk. Ne. A nežvi na něj. Nežvi to na psi. Nebo vám z toho odejdou. Váša! Krok je, že ten disk budeš házet do floutu. A on byl finální podoba toho, proč trénujeme přes kočku, by měla vypadat takhle. Over. Catch. Yes.